takže tohle to byla Riverview Hospital. A asi 20-30 let opuštěná nemocnice tady v Coquitlamu, kousek od Vancouveru. Bylo to sem nějakých 20-30 kiláků ode mě. A zvláštní místo, no, takový jako trošku creepy, všechny budovy opuštěný, schátralý, ale i tak tam je zaparkovaných spousta aut v celém areálu. Pár lidí tam bylo jakože na procházce nebo na posezení. No, ale všude jako plno sanitek, plno policejních aut, jestli to tam je jenom odstavený, zaparkovaný, ale nevím, co tam dělají, i v některých budovách se svítilo, bylo tam slyšet lidi, že tam něco povídají, řešejí, takže bohuji, co se tam ještě děje. No, a jako jinak všechno, trávníky upravený, stromy taky, ale prostě baráky některý na spadnutí, takže zvláštní, no. A asi dobrý místo pro filmový štáby, byl tam zaparkovaný i nějaký jakože food trucky a catering pro filmový štáb, takže asi tam někdy něco natáčej. Ty interiéry by mohly být dobrý, takže třeba ještě to tam někdy probnu. Nicméně v těch nejzajímavějších budovách bylo samozřejmě všechno zamřížovaný, zavřený. No, takže tam nic. No a teď už to otáčím, je nějakých za 5 minut 2. Dneska slunce pálí a mířím přes New Westminster zas nějak domů, no. Tak jsem zvědavý, jak se to povede. Je 6:45. Já už jsem doma z vejletu, který měl ve finále 76 km. Jsem úplně mrtvej. Takže na vzpružení první koupačka tady v moři, ve Vancouveru, právě proběhla. Moře je studený, má tak 15-16 stupňů. No a teď už jenom pohoda. Mám si tady protein, kafe, jeden sendvič, co mi zbyl. Pak to zase dojdu domů a asi velká večer a spát, protože jsem fakt hotovej, ale jinak je to tady paráda. Oh, thank you, mom. Yeah, let you know.